teda Ondřej moderátor říkal, my jsme neměli úplně celý odpoledne, někdo z nás to měl stížený dopravou, takže jsme na to měli třeba hodinku. V každém případě začnu asi od bot. Boty najdete v let 13, jsou to značka Inkas. Dál pokračujeme ještě tím, katím, jsou to jaksi Maxi. Dneska má úplně fantastický model, je hodně barevný a divoký. Teď se vám to trošičku bílé tričko obyčejně, velmi fajné, pohodlné, je pánský, ale můžou ho nosit i ženy. Najdete ho tady 40 a je to Epidless. Na tom mám šperk od Míši, která dělá pod značkou Wuhu. Co máme dál? Mám tady také fajné recyklované sako od ujeté Číči s Batmanovým designem. Slyším, Betty, dobrý. K němu jsem měla psaníčku, ale už nemám další ruku, takže se omlouvám a nebyla jsem. V každém případě mám na sobě bambusové brýle, doufám, že to řeknu správně, Time Wood. Ty brýle v dnešní měsíci si pamatuju, kromě toho, že jsou polarizované, tak tím, že jsou impregnované tak plavou. Polarizované bambusové brýle, které plavou, si promiňte, já jsem tady zapadnavý, takže nesmíš. Já jsem slyšela smíš, tak to bylo dobrý, to bylo jako tahle ta fantastická cestovní taška je Zona Urbana, je taková jako správně crazy. Přiznám se, spodní práva jsem nevzal na sebe, to byste vidět nechtěli. Takže ho mám jenom takhle jako v ruce, ručně šité page underwear. Co ještě zapomínám? Mám fara, jo, vidíte, mám takovýhle prsten a já jsem si sáhnul na vizitku, protože asi nevzpomenul na jméno. Tram, tarada, to mám holub a najdete ho hledat tady 40 číslo taky. A hned tady vytahuju další letáček, je to dou, nebo doke, nevím, jestli to často čte česky nebo anglicky, a je to moje čepice. A poslední, co mám, protože je zima, tak mám zimní kabát, ten mám teda od sebe, takže je fot. Tak, snad se vám to líbilo, no a předám vám to dál. Je tady dnešní odpolední výběr. Tak teď jako pokud chybní a nemám nastoupit já. Takže, měli jsme teda na to nějakých 20-30 minut. Vybrala jsem si boty Inkasy, jak měla jednička, protože ty milujeme. Sukni má James Bond speciál, ale 13. Tam jsou teda i ty boty. Young Primity triko, který je teda taky z haly 13. Teď to zase teda taky přistoračí Time Boot, dřevěný. A k tomu náramky Ritore, který jsou teda tady nahoře, oba ty kousky zakoupení. A musím se teda podívat, se omlouvat, totiž, jo, jak primity v čepice, nemám jí na hlavě, protože holky mají všechny něco na hlavě. Tak já jsem si sváně nevzala. Podívám se, jak se jmenuje kabát. Zaspas. Děkuju, Janíčce. A odcházím. Tak ahoj, hezký večer. Já jsem z blogu Život pod Lucie, což je jediný ne fashion blog tady z těch všech blogerů. Tudíž i můj outfit je takový celkem prostý. Mám na sobě jenom tři věci. Jak si tak si sukni, ta je tak výborná, že se mi tam nemohla nechat. Je mi trošičku větší, je to ten blog, ale tu nepřevítám, nikde. Pak mám tričku, mám Escape, Escape War. A tady to na hlavě, to je čarovička. Mám strašně rádi a čarovička se to bohužel vyzkouší, ty jsou princezny, jsou takový romantický. Takže já děkuji, ale že se zbytek. Díky moc, Lucie. Život pod Lucie. Tady na celém marketu jsem se
Kinky sklízejí pod ples. Kinky jsou perfektní a ještě ono se mají čepici a ta je z Dear Friends. Děkuju. Samozřejmě sklízí pod ples celý výběr od Elišky Hucové. Přepásaný páskem Rytory, který mám tady ve krásné nárami. A na hlavě mám logo Marku, což je vintage obchod. A celý outfit je završený touhle skvělou s čeprnou kabelkou. S Mamrem, myslím, a to je čistě český produkt, který dělají tady v Praze. A to je asi tak všechno. Jo, ještě pardon, ještě mám šperky, tady krásný porcelánový šperky. A to je všechno. Díky mi, Lucie, pan Kotem, z Black Odyssey. Je tady další výběr. Já jsem tady 17 dnes,
to nebyla ta chvilička? No, protože já bych to bych nebyla já, kdyby něco jako nepopletla. Ta spas je kabelka, tohle je kabátek je Lamflara. Já se omlouvám, ale prostě aspoň má naše moci o čem psát. Já si myslím, že to vůbec tak, hlavně, že se opravila, bylo by škoda tento výběr nepředstavit tak, jak mělo být, tak ještě jednou je to Lamflara. Lamflara, výborně, tak ještě jednou tedy díky moc Janě. Samozřejmě tu čest a odvahu si přiznat, říct, udělala jsem chybu, přišla na reparátek, no ale vy jste určitě neudělali chybu, že jste tady byli s námi a ještě jednou díky za tuhle krásnou, za tyhle krásné výběry, takže díky. Můžete nám ještě jednou ukázat, holky, možná vím, že už tady dlouho jste, ale přátelé, chceme snad ještě jednou vidět. A jak slyším, tak chceme vidět ten odpolední výběr, jak jsme slyšeli, tak krátký výběr. Nebylo to celé odpoledne, ale bylo to rychlé. Výběry, ale myslím, že velmi já za ně moc děkujeme. Děkujeme všichni ještě jednou. Úžasné, Jane Bond, Flat Fashion. Děkujeme Život podle Lucie, Time to Fit, Black Odyssea, Femme Armeria, The Netiness. Všem těmto blogům za jejich odpolední úžasný fashion, tedy Prague, 14. Prague Fashion Market výběr.